Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-108 se věnuje odvození základních tabulkových hodnot goniometrických funkcí. Odvození tabulkových hodnot goniometrických funkcí pro úhel 45 stupňů. Pro vyjádření úhlu 45 stupňů vyjdeme z goniometrických funkcí ostrého úhlu v pravouhlém trojúhelníku ABC. Goniometrické funkce ostrého úhlu již známe ze základní školy. Nakreslíme pravouhlý trojúhelník a popíšeme jeho vrcholy. Jeden vrchol je A, druhý B a třetí vrchol označíme jako C. Nyní označíme vnitřní úhly. Při vrcholu A leží úhel alfa, při vrcholu B úhel beta a úhel při vrcholu C je pravý. Označíme ho symbolem pravého úhlu. K vyjádření goniometrických funkcí ostrého úhlu potřebujeme znát délky stran. Takže ještě popíšeme stranu BC ležící proti vrcholu A jako A, stranu AC ležící proti vrcholu B jako stranu B a stranu AB, což je přepona trojúhelníku, jako C. Sinus alfa je pak definován jako protilehlá odvěsna ku přeponě. Protilehlou odvěsnu znázorníme modře a proti úhlu alfa je to strana BC. Strana BC má délku A. Přeponu označíme červeně a je to strana AB. Délku strany AB máme označenou jako C. Dosazením do vzorce získáváme, že sinus alfa je roven A lomeno C. Kosinus alfa je definován jako přilehlá odvěsna ku přeponě. V našem pravouhlém trojúhelníku ABC je přilehlou odvěsnou k úhlu alfa strana AC, označíme si ji modře, která má délku B. Přeponou zůstává strana AB, označíme si ji červeně, její délka je C. Pro kosinus úhlu alfa tak dostáváme matematické vyjádření B lomeno C. Třetí goniometrickou funkcí ostrého úhlu je funkce tangens. Tangens úhlu alfa je definován jako protilehlá odvěsna ku přilehlé odvěsně. Protilehlou odvěsnou k úhlu alfa je strana BC. Označíme ji modře a její délka je A. Přilehlou odvěsnou je strana AC, označíme ji červeně a její délka je B. Pro tangens úhlu alfa pak dostáváme matematické vyjádření A lomeno B. Poslední goniometrickou funkcí ostrého úhlu je funkce kotangens. Kotangens alfa je definován jako přilehlá odvěsna ku protilehlé odvěsně.
Přilehlou odvěsnou k úhlu alfa je strana AC, označíme ji modře, její délka je B. Protilehlou odvěsnou je strana BC a její délka je A. Kotangens alfa pak můžeme matematicky vyjádřit jako B lomeno A a můžeme si všimnout, že je to převrácená hodnota funkce tangens. Pro úhel 45 stupňů pak vyjdeme ze čtverce ABCD o straně délky A. Potřebujeme získat pravouhlý trojúhelník s úhlem alfa 45 stupňů. Sestrojíme úhlopříčku AC a její délku vypočítáme pomocí Pythagorovy věty. Narysujeme čtverec a označíme jeho vrcholy A, B, C a D. Délka strany čtverce je A, takže strana AB i BC mají délku A. Úhlopříčku čtverce AC označíme jako U. Úhlopříčka rozděluje čtverec na dva stejné rovnoramenné pravouhlé trojúhelníky. Při vrcholu A získáváme úhel 45 stupňů. Z Pythagorovy věty vyplývá, že C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou, což v našem případě znamená U na druhou, že se rovná A na druhou plus A na druhou. Takže U na druhou se rovná 2A na druhou. A po odmocnění absolutní hodnota z U je rovná odmocnění 2A na druhou. Takže pro úhlopříčku dostáváme dvě možnosti. Plus nebo mínus A krát odmocnění ze dvou. Protože pracujeme s reálným trojúhelníkem, je zřejmé, že délka úhlopříčky U je potom A krát odmocněna ze dvou, což si dosadíme do našeho obrázku. Vznikl tak pravouhlý rovnoramenný trojúhelník ABC s pravým úhlem při vrcholu B, jehož odvěsny mají délku A a přepona A krát odmocněna ze dvou. Pro sinus 45 stupňů platí, že je to protilehlá odvěsna lomeno přepona. Protilehlá odvěsna je strana BC, označíme si ji modře a její délka je A. Přepona je strana AC, označíme si ji červeně a její délka je A krát odmocněna ze dvou. Dosazením do vzorce dostáváme, že sinus 45 stupňů je A lomeno U, což se rovná A lomeno A krát odmocněně ze dvou. Délky strany A můžeme zkrátit, takže dostáváme 1 lomeno odmocněna ze dvou, což převedeme do tvaru odmocněna ze dvou lomeno dvěma. Sinus 45 stupňů se tak rovná odmocněna ze dvou lomeno dvěma. Pro kosinus 45 stupňů platí, že je to přilehlá odvěsna ku přeponě. Přilehlou odvěsnou k úhlu 45 stupňů je strana AB, její délka je A. Přeponou je úhlopříčka čtverce, její délku jsme pomocí Pythagorovy věty vyjádřili jako A krát odmocněna ze dvou. Takže dosazením dostaneme, že kosinus 45 stupňů je A lomeno C, což je A lomeno A krát odmocněna ze dvou, kde Ačka opět můžeme zkrátit. Takže kosinus 45 stupňů je také jako sinus 45 stupňů roven odmocnění ze dvou lomeno dvěma. Tangens 45 stupňů je definován jako protilehlá odvěsna ku přilehlé odvěsně, což v našem trojúhelníku ABC znamená, že protilehlá odvěsna je odvěsna BC,
Její délka je A, vyznačili jsme ji modře. A přilehlá odvěsna je AB, její délka je také A. Tangens 45 stupňů se proto rovná A lomeno A. A po vykrácení Aček dostáváme, že tangens 45 stupňů je roven 1. Odtud již můžeme odhadnout hodnotu funkce kotangens, neboť kotangens 45 stupňů z předchozího víme, že je převrácenou hodnotou funkce tangens. Kotangens 45 stupňů je přilehlá odvěsna ku protilehlé odvěsně, takže AB ku BC, což je opět A lomeno A, takže 1.